Dobrý podvečer, vážení přátelé. Máme dneska úterý, včera jsem tady měl Tomáše Ortela, takže jsem si nechal pořad nad dopisy posluchačů s povolební tématikou na dnešek. Tak nejdříve si řekněme pár faktů. Hnutí ANO zvítězilo. Má 7 europoslanců. Když jsem se tady bavil před volbami s předsedou organizace pražské organizace ANO, tak jsem se mimo jiné ptal, jaký by výsledek by považoval za úspěch, a pan Ondřej Prokop prohlásil, 7 poslanců by byl náš úspěch. Pokud by to bylo víc, bylo by to nad rámec očekávání a úspěch by byl daleko větší. ANO tento předpoklad splnilo. Navíc mělo ve svých řadách, byl volebním lídrem, byla paní Alena Dostálová, která získala více jak 170 tisíc preferenčních hlasů, a to je úctyhodné. Ale nebylo to vítězství, a z toho jsem zklamán, nebylo to vítězství protikoaličních stran takové, jaké jsme očekávali a jaké jsme si přáli. Protože koalice Spolu získala 6 mandátů. To znamená, že se tam dostanou opět takový škodiči České republiky, kteří tam byli i minulém období 5 let. Pan Niedermayer, Zdechovský a další. A navíc se tam dostal jeden z nejhorších lidí z TOP 09, pan Ondřej Kolář. Jehož otec je agent Američanů tady u nás a poradce prezidenta. A tento, já nevím, jestli je stále starostou Prahy 6, ale byl starostou Prahy 6, se přičinil o to, že zlikvidoval pomník maršála Koněva. Takže jaké bude zastávat v Evropském parlamentu stanoviska, je naprosto známé a zčitelné. Největším vítězem těchto eurovoleb bych řekl, že bylo Přísaha a Motoristé. Já jsem sledoval některé vystoupení pana Turka a říkal jsem si, to není nejostřejší tuška v penále, abych použil tak oblíbené rčení našich bulvárních redaktorů, protože když se na něj pustila paní Nerudová, tak jsem si říkal, tyhle ty lidi tam přece nemůže nikdo volit. Já jsem se mýlil. Mýlil jsem se především u pana Turka, protože se ukázalo, že od pana Šlachty to byl naprosto geniální tah. Vysvětlíme si proč. V politice, jako ve všech oborech lidské činnosti, která má co dočinění s veřejností, tak je jedno známé pravidlo obsažené v českém přísloví: nové koště dobře mete. Pan Turek se objevil, aniž by předtím v politice byl. Jeho názory, mnohdy jsem s nimi souhlasil, mnohdy jsem s nimi nesouhlasil, ale za prvé, on se netajil s tím, že je příznivcem setrvání v Evropské unii, on je příznivcem setrvání v NATO a navíc, jak jsme se těsně před volbami dozvěděli, je okouzlen, když ne hnutím nacistickým, tak tedy jeho atributy a znaky. Já mám taky rád staré věci, především teda mám rád staré knihy a staré časopisy a tadyhle to tištěné slovo, ale nikdy bych si nevzal do své sbírky cokoliv, co by obsahovalo svastiku nebo nacistické runy. On to udělal, pak vylezla na povrch fotka z auta, jak pravou rukou hajluje, protože nic jiného než hajlování to nebylo. Ale jak je vidět, tak to zhnědnutí Evropy, protože fašisté
jejich nejúdernější oddíly SA, které je dostali k moci, tak byli v hnědých košilích, měli hnědé uniformy. Takže proto říkám zhnědnutí Evropy. Vůbec těm voličům nevadilo. Hlavně, že tam byl chlap, mačo, s ostře řezanými rysy, podobný americkému nebo švédsko-americkému herci Dolfu Lundgrenovi. A jak jsem se dočetl, tak většinou tohoto toho člověka volili ženy. Takže to je jednoznačným vítězem je přísaha. No a dneska jsem se dočetl, jak si velmi dobře notuje s panem Alexandrem Vondrou s tím, že budou do stejné frakce zařazení ti dva poslanci, kromě pana Turka, tam je ještě jedna naprosto neznámá žena, která ještě ani nemá české jméno. A ty budou pravděpodobně zařazeni do stejné frakce, jako je ODS. A už si notovali, jak to tam spolu budou hezky prohlasovávat proti České republice. Toto si lidé vůbec neuvědomili. Dalším, a řekl bych, že ještě větším vítězstvím v těchto evropských volbách bylo společenství Stačilo. A není divu. Já, když mám být upřímný a objektivní, tak Kateřina Konečná byla naprosto nejlepším lídrem celé volební kampaně v České republice. Ona přesně věděla, o čem hovořit, ona přesně věděla, jak hovořit, používala naprosto jasné argumenty a vycházela ze znalosti věcí. Pro mě byla nejsvětlejším nebo nejlepším volebním lídrem právě paní Kateřina Konečná. A ona udělala velmi, velmi fantastický tah. Nekandidovala za KSČM, protože KSČM u nás nemá na růžích ustláno a ona věděla, že kdyby kandidovala za KSČM, i když by byla dala na kandidátku, dala z jiných stran někoho, jako tam dávala, takže by to bylo kontraproduktivní. A tak vytvořila nový subjekt, Stačilo, a s ním uspěla. Řekl bych, že zásluhou Kateřiny Konečné, kterou já osobně nemusím, protože vím, jak hlasuje, vím, jak se staví k různým věcem, ale zásluhou Kateřiny Konečné byl v podstatě restart komunistické strany. Největším prohrou těchto voleb nebyli Piráti, tam se to dalo čekat. Piráti neuspěli v posledních volbách, Piráti jsou v podstatě neviditelní, jenom řvou, jinak za nimi práce vidět není. Jejich předseda a ministr pro digitalizaci Bartoš dělá jednu větší kravinu než druhou, takže jsem byl přesvědčen o tom, že ty jejich preference, jak byly predikované těmi agenturami, takže jsou nadsazené. Největší prohrou pro mě bylo SPD. Já jsem to před volbami tady neříkal, ale já jsem to čekal. Okamžitě, jak jsem se dozvěděl, že volebním lídrem bude pan Petr Mach, tak jsem tady vedl s Tomiem Okamurou mimo vysílání velmi, velmi tvrdé diskuze. Já jsem totiž tvrdil, že ten předpoklad, že právě Petr Mach přitáhne voliče z jiných stran, nestraníky a příznivce svobodných, tak jsem tvrdil, že je mylný, naprosto mylný. Protože lidé nemají rádi přeběhlíky. Petr Mach byl v ODS. Potom se s Václavem Klausem nepohodl, odešel, založil Svobodné. Dostal se s nimi do parlamentu, nevím z jakého důvodu, on tvrdí, že vystoupil z Evropského parlamentu, odešel hlavně kvůli tomu, že kandidoval do Národního parlamentu, to jsem uznal jako velmi vstřícný a velmi, velmi férový krok, podobně jako to udělal Okamura, když se vzdal mandátu poslance, aniž by věděl,
jestli se s Úsvitem dostane do sněmovny. Ale zatímco byl všude vidět pan Turek, teď si nemůžu vzpomenout na jeho křestní jméno, všude byl a byl upozaděn pan Šlachta, který nekandidoval jako předseda strany, a všude byl pan Turek, který měl velmi zajímavé a chytlavé téma pro většinu Čechů. Protože většina Čechů má auto. Většina Čechů nesouhlasí s elektrifikací. Těch elektrických aut je u nás nejméně v Evropě, jak jsem se dočetl, na mainstreamu. Konkrétně na Seznam zprávách. A on to uchopil, protože to je mu blízký. On tu byl automobilový závodník, sbírá stará auta, což a vůbec auta, což je velmi, velmi zajímavé, když na to má peníze. Ale je to téma, které rezonuje mezi širokými vrstvami obyvatel. Ale byl všude. A tomu tématu, těm automobilismu, rozumí. To bez diskuze. V jiných otázkách politických, politologických, geopolitických plaval. Nicméně jeho slogan, že zabrání zrušení spalovacích motorů, tak to je v podstatě lež, protože tomu nezabrání. Jedinec už vůbec ne. Ale bylo to slyšet. Paní Konečná oproti panu Turkovi věděla, co dokáže a co nedokáže. Její jediný takový přestřelení a jediný úlet, to jsme si tady rozebírali, bylo to prohlášení, že ona se bude iniciovat založení nové frakce. My jsme věděli, a mluvil jsem o tom tady s panem doktorem Davidem, že to je zcela nemožné bez podpory dalších 7 států, takže to byla jenom taková, řekl bych, takový sen, ale nereálný. Nicméně paní Konečná byla velmi dobrá, velmi dobrá. A teďka vám řeknu jednu věc. Když jsem si přečetl noviny, když jsem se podíval na Facebook, když jsem se podíval na internet, na Google, já nevím, všude možně, tak tam byly záznamy paní Konečné, byly tam záznamy pana Turka, byly tam záznamy toho Ferjenčíka, byly tam záznamy kandidátů Spolu, ale pak tam byly záznamy z SPD Tomia Okamury. Pan Šlachta jako předseda strany se zúčastnil pouze, pokud já vím, možná se mýlím, já nesleduju všechno zase, tak byl, a co jsem já ho viděl, byl jenom v té superdebatě předsedu politických stran, které kandidují do Evropského parlamentu. Jinak pan Šlachta vidět nebyl, byl tam pan Turek. A hlavně, podívejme se na to, jak působili ti lidé na veřejnost. Paní Konečná měla úžasné charisma. Ona měla něco, co může nabídnout lidem. Zaujala lidi. Proto jako hlavního vítěze evropských voleb považují právě Stačilo. Kdo z vás viděl takhle často lídra SPD pana Macha? Já proti panu Machovi nemám vůbec nic, ale není to charismatický lídr. Nebyl přesvědčivý. To, co jsem, já jsem ho nakonec tady měl jednou, pana Macha, když jsem se dozvěděl, že bude volebním lídrem SPD, tak jsem si ho vzal, a jistě si to všichni pamatujete a můžete to najít v archivu. Už jsem ho potom nebral, protože byl neslaný, nemastný. Já jsem ho vyloženě do odpovědi musel nutit. Nemělo to tu šťávu. Mnohem lepší byl v té debatě, co jsem měl v pondělí, pan Ivan David, který věděl, o čem mluvit a jak mluvit. Takže zásadní chyba, byly dvě v SPD, to za prvé, ta velmi špatná volba volebního lídra. Já jsem byl od začátku proti tomu a měli jsme tady opravdu s Tomiem, mimo vysílání samozřejmě, jsme tady měli vášnivé debaty. On to obhajoval, já jsem říkal, že to byla chyba, měl jsem pravdu. Tak dalším věc,
Proč? Já už jsem se tady zmínil. Veřejnost nemá ráda skokany, včetně mě. Nemám rád přeběhlíky a nemám rád lidi, kteří přeběhnou z jedné strany do druhé a hned se dostanou jako volební lídr kamkoliv. Nemám to rád. Zažil jsem to v komunále na vlastní kůži. Já jsem kandidoval celkem 5x, 4x jsem byl zvolen. Na ten 5. pokus jsem byl donucen, v podstatě přemluven, abych šel kandidovat, a utekla mi to zvolení o 0,2 hlasů, protože jsem měl 4, já jsem kandidoval za jako nestraník za SPD, tak jsme tam měli 4,98. Kdybychom měli 5, tak jsem jako jednička se tam dostal. A můžu vám říct, že když jsem se tam nedostal, tak jsem to doma oslavil, protože já už jsem tam nechtěl. Za prvé, za ta volební období, co jsem tam byl, jsem toho měl plný zuby. A za druhý už mám přece jenom svůj věk a mám rád taky svůj klid. A za třetí, tam v městě mám sice bydliště, ale trvale tam nebydlím. Takže jsem byl rád, že jsem nebyl zvolen. Ale co se mi stalo předtím? Když jsem pracoval a měl jsem noviny, tam oblastní noviny, byl jsem v tištěných novinách a měl jsem svoje vlastní internetové noviny hodně navštěvované, takže jsem byl většinou hodně znám tam v tom našem městě. No a dohodli jsme se, že za Standou Humlem, to byl v té době poslanec parlamentu, budu kandidovat na druhém místě. Pak se tam objevila jakási paní podnikatelka, která měla velmi úspěšnou a bohatou firmu, která se tam přestěhovala a mocí mirmo se chtěla dostat do zastupitelstva. No a nabídla předsedovi toho místního organizace jako na volební, řekl bych, náklady voleb, mu nabídla 50 000 korun a dala jim je na účet. A chtěla za to být na druhém místě kandidátky. Vzhledem k tomu, že já jsem neusiloval o to, abych už tam byl po čtvrté zvolen, tak mě to bylo jedno. Ale tehdy, když jsme se o tom bavili, tak jsem řekl, že to nepovažuji za slušné, už jenom pro ty lidi, kteří potom půjdou volit, aby na druhém volitelném místě byla naprosto neznámá osoba, jenom protože se zaplatila. No, dopadlo to tak, samozřejmě, že mě ty lidi vykroužkovali a do toho zastupitelstva jsem se dostal, i když jsem o to dvakrát nestál. Ale vadilo mi právě to, když přišel někdo nový a hned byl na čele. A přesně to se stalo s panem Machem, proto mě to vadilo. Za prvé, že to je přeběhlík, a za druhé, že byl skokan, jak se tomu říká. Toto lidi velmi dobře vnímají. Já dál jsem argumentoval tím, že svobodní nebudou volit pana Macha, že svobodní nebudou volit přeběhlíka a zrádce. Že to je chybný kalkul, také se to stalo. Takže největším poraženým těchto voleb byla SPD. A teď, až se domluvím s Tomiem, kdy tady zase bude u nás vystupovat, tak mu i tady veřejně řeknu svůj názor. Já jsem totiž přesvědčen, že pokud neudělá SPD to, co udělal Šlachta, nebo pan Šlachta, a nepřijde se novou a nové tváře, neokoukané, razantní nové tváře, nikoliv politická ucha mladinké z 18, 20 nebo do 25 let, ale lidi ve středním věku, kteří už mají nějaké zkušenosti, už mají vybudovanou kariéru a tak dále, kteří by dokázali dát SPD znovu ten drive, a dokud tito lidé nebudou protlačováni přes média, tak dopadnou senátní volby, těm se ještě dostanu, a krajské volby pro SPD špatně. A jakmile dopadnou špatně druhé volby, je to ta nejlepší cesta upadnout do zapomnění jako kdysi Věci veřejné. Není přece možné,
aby ve všech debatách vystupoval jenom předseda strany. Už je známý, oposlouchaný. On hovoří neustále o stejných věcech. Dělá neustále celá léta stejné chyby, které mu vyčítám už tady 10 let, že opakuje. Řekne jeden argument a opakuje ho v té řeči dlouhé 3x, 4x. To odrazuje lidi, posluchače. Takže to je pro mě největší zklamání těchto voleb a jsem jedině šťasten, že se tam dostal nejlepší europoslanec za poslední, co jsme tam od roku 2004, Ivan David. Bohužel je jediný. No a Piráti, ty tam chtěli protlačit toho Kolaju, který byl v tom předsednictví Evropské unie. Ten se tam samozřejmě nedostal, dostala se tam ta paní Gregorová, nebo jak se jmenuje, když si lidi vzpomněli, jakým způsobem tam před 5 lety si získávala zájem, tak ho teďka tam chtějí protlačit Piráti na kandidáta na eurokomisaře. Já jsem přesvědčen, že se jim to nepodaří, protože jsou v podstatě 5. kolo úvozu v té pětikolce. A takže se tam nebude nominovaná ani paní Nerudová, u které jsem byl velmi překvapený, že se tam vůbec dostala, jaký mohl někdo volit, nechápu. Asi proto, že ta stranická disciplína tam trvá. A chtějí tam prosadit, ODSáci tam chtějí prosadit Síkelu. Síkela je neštěstí v české politice, nezvládl vůbec nic, mekta bez znalosti věci, takže pokud ho tam prosadíme, nebo prosadí spolu jako evropského komisaře, tak to bude jenom v podstatě směšná figurka v tom komisariátu Evropské unie. Něco podobného, jako je pan ministr zahraničí Lipavský v diplomatických kruzích, Šáša. Takže pokud nebude chtít SPD jít cestou věcí veřejných a v roce 25, pokud se nezmění celý systém, neobjeví se nové tváře, razantní nové tváře, bez korektor, nekorektní, nesmí být korektní, nesmí být takový jako měkký, nebo měkcí, musí být tvrdý a nazývat věci pravými jmény, ale hlavně musí se objevit nové tváře. Jakmile jsem o tom přesvědčen, se neobjeví nové tváře, tak ve sněmovních volbách v roce 25 SPD nemusí se dostat do sněmovny. A byla by to škoda. Takže to je to, co jsem chtěl říct o těch vítězích a poražených. A v podstatě zarazilo mě, že lidé, takhle to řeknu, jsou to jenom, já jsem čekal, že ty strany pětikoalice a Pirstanu, že utopějí velký debakl po tom, co tady prováděli. My jsme, vážení přátelé, občané České republiky, jsou nejvíce chudnuvším národem v celé Evropské unii. Já jsem četl dneska takové statistiky a čeští občané, jejich kupní síla se zásluhou této vlády propadá nejvíce se všech států Evropské unie. Propadají se všichni, protože evropská ekonomika jde do kélu. Ale český občan se propadá s tou kupní sílou naprosto nejvíce z celé Evropské unie. I pobaltské státy se ty lidé nepropadly takovým rychlostí jako u nás, percentuálně vyjádřeno. Tak jsem předpokládal, že tohle to lidé vědí a že ty kandidáti té pětikolky nebudou mít šanci se tam dostat. Ano, mají, myslím, že 9 mandátů, strany mimo pětikolku mají 11 mandátů. Abych počítal dobře, 7 mandátů má ANO, 2 mandáty má Stačilo, to je 9, 1 mandát má, 2 mandáty má, 2 mandáty má Přísaha mimo parlamentní,
to je 11 a 12. je Ivan David. Takže já jsem počítal s tím, že to bude daleko horší. Lidé si nedali říci a znova ta slepenec spolu získalo 6 mandátů. Pro mě naprosto nepochopitelné. A jenom mi to potvrzuje to, že český volič, český národ je nepoučitelný a řekl bych bez pudu sebezáchovy. Na druhou stranu, na Slovensku to dopadlo, takže se takhle ještě vrátím k těm našim volbám. Takže, co se týče politologů, tak ty označovali výsledek koalice Spolu jako neprohru, protože mají pouze o jednoho poslance méně nežli vítězné ANO. Takže to označují jako neprohru a já bych to řekl, že to je velmi dobře řečeno. Je to neprohra a měla to být kardinální prohra, aby se ta rozdarleta vláda, která škodí České republice, aby se rozkymácela a eventuálně se rozhádali, takže padnou. Teď sice jsou trošičku skřehlí nebo zkroušení, ale zase to není až tak strašné, takže nám tady budou dávat za uši pořád až do konce volebního období. A teď už je naprosto jasné, koho bude Andrej Babiš hledat ve sněmovních volbách, pokud zvítězí, jak se dá čekat, jako koaličního partnera. V prvé řadě to bude ODS a v druhé řadě to bude dvojka, jako Bčko ODS, pan Šlachta. Je to naprosto jasné, jestliže uspěje přísaha i ve volbách příští rok, tak je tam jasná koalice ANO, ODS a přísaha a budou nás válcovat jako tyto, jako tyhle ty. Jsme nepoučitelní, tak padneme opravdu až na dno. Takže Slováci to také nějak moc nevyhráli. Pravdou sice je, že nominálně tam zvítězilo progresivné Slovensko pana Šimečky. Když se sečtou hlasy progresivců a hlasy opozice nebo respektive současné koalice, tak má víc poslanců. Ale volby vyhrálo zase progresivné Slovensko. A to něco napovídá. A teď se podívám na situaci v Evropském parlamentu. Už jsme tady hovořili před volbami s Zdeňkem Chytrou o tom, že si namlouvá paní Marine Le Pen Giorgio Meloni v Itálii, protože předpokládala, že bude velmi silná. Ano, má 34 poslanců v Evropském parlamentu, bratři Itálie, paní Meloni. 34 poslanců. To znamená skoro stejný počet plus minus jako Marine Le Pen. Teď je otázka, jak to bude jak se budou dělat ty frakce. Já jsem si v duchu měl takový sen, že, a to jsem ještě nevěděl, že bude vyloučený AFD a mělo podle preferencí mělo 35%, nakonec mělo asi 16%, to spadlo o hodně, skoro o polovinu. Tak jsem se tak utěšoval, že kdyby tam zůstalo bývalo v té ID frakci AFD a posilila by Marine Le Pen, přidala by se tam i Giorgia Meloni, ovšem to jsem nepočítal moc, protože Giorgia Meloni a Aspen Institute a ta nebude dělat nic proti Aspenu, to znamená proti Evropské unii a proti NATO. Ale i tak jsme mohli, nebo to ID mohlo mít se takovou sílu, že by mohlo být druhou nejsilnější frakcí v Evropském parlamentu a to už něco znamená. Po vyloučení AFD, kde já jsem tam neviděl jako důvod jenom toho pana Kracha s tím jeho obhajobou SSákům
ale viděl jsem tam skrytý boj o nadvládu nad Evropou, který trvá už 100 let mezi Francií a Německem. A právě z tohohle důvodu si začala Marine Le Pen namlouvat Giorgio Meloni. Otázka je, jak to bude, jsem velice na to zvědavý, jak to bude vypadat, protože podle mých předpokladů propadl, hodně propadl Matteo Salvini s Legou, protože získal něco přes 8%. Nicméně je to pořád lepší výsledek než SPD tady u nás, když mělo 5,72. A jsem moc zvědav, jak se to vyřeší, protože Giorgia Meloni je příznivkyně a podporovatelka Ursuly von der Leyen. Marine Le Pen nikoliv. A tak se tam bude zřejmě konat velmi mnoho velmi těžkých dohovorů, jak to všechno dopadne. Ale abych se vám přiznal, mám neblahé tušení, že Ursula von der Leyen to své předsednictví té Evropské komise obhájí. Protože když budou chtít udělat Meloni s Marine Le Penovou frakci, tak podmínka Meloni bude právě zřejmě, protože kamarádka s Uršulou, takže podmínka zřejmě Meloni bude, aby byla i nadále předsedkyní. Takže tyto volby, které jsme kdysi, aspoň já osobně, označili jako zlomové volby do Evropského parlamentu, nevyřešili vůbec nic. Vůbec nic. A navíc si neumím představit, jak by to chtěli legislativně udělat, aby v jedné frakci byly dva státy z jedné, nebo dvě delegace politických stran různých z jednoho státu, když to legislativa frakce ID, když to legislativa v podstatě nedovoluje. Takže jsem moc zvědav, jak to dopadne. A teď ještě jednu věc, která mě docela zarazila, vážení. Já vůbec nejsem z těch, kteří při volebním neúspěchu svalují všechno na jakýsi manipulace a na jakýsi cinknutí voleb a na všechno tohleto. Já jsem přesvědčený o tom, že opravdu se ty volby manipulují. Nejsem přesvědčený o tom, že se to manipuluje tak jako ve Spojených státech, kdy úplně otočili vítěze Biden, Trump, že jo. Ale určitě tam určitým stranám ubírají. Je to velice jednoduché, velice jednoduché. Tam v komisi, kde nemá některá strana, je úplně jedno, která strana z toho, které byly, tak aby tam jeden ten člen udělal takovou čáru přes ty lístky nějaký nebo natrhl a už je to neplatný hlas. Takhle se to dá velice jednoduše ovlivnit, aniž by si toho někdo všiml. Takže jestliže dávali preference SPD okolo 10% a nakonec měli polovinu, tak mi v tom něco nehraje. Neříkám, že to tam bylo 100%, hlavní vinu dávám samotné SPD, protože samotné vedení SPD udělalo ohromnou chybu, nezvládlo celou volební kampaň, nezvládlo personální obsazení kandidátky a hlavně vsadilo na špatné koně, na špatné lidi. Takže tam musí být úplně jiní lidé, kteří... Tam jsem třeba taky slyšel názor, tam měl být Foldyna. Ano, takovej typ člověka, jako je Jarda Foldyna, který by to řekl na plnou hubu a razantně všechno, tak a ten by byl určitě lepší než neslaný nemastný mach. Takže nejsem si jist, že by se tam tomu SPD něco neubralo. Nejsem si tím jist. Ostatně zítra se o tom budeme bavit s panem Vladimírem Štěpánem, který si ostatně myslí to též, že tam něco takového bylo. Takže, vážení posluchači, taky jsem slyšel, včera mi tam psal jeden náš posluchač, myslím, že to byl Pepa z Ostravy, že minule promarnil hlas, když volil Volného, a letos teď promarnil hlas, když to dal
SPD, nepromarnil, pane Pepo z Ostravy. I díky vašemu hlasu se tam dostal aspoň ten Ivan David. Kdyby nebylo nás, kdo jsme ho kroužkovali, tak tam neměl nikdo, tak tam neměli nikoho, neměl by ani 5%. A tady ještě je jeden fakt, o kterým já hovořím už dlouho. Zatímco voliči z koalice Spolu, jak těch pár topáků, tak lidovců, tak ODSáků, tak ti jsou pevní ve svých zásadách. Ti budou volit tu koalici, i kdyby na chleba neměli. Voliči SPD jsou nejvíce váhaví, nejvíce přebíhavší. Spoustu z nich radši dalo hlas Konečné nebo tomu Turkovi, než aby věřilo SPD. Přitom ani Konečná zdaleka nedělala to, co říkala. Přísaha zdaleka netvrdí pro nás to dobré, co chtějí prosazovat jako SPD. Ale přesto ti voliči SPD jsou takhle přelétaví. A to není dobré vysvědčení. To vůbec do budoucna nevypadá dobře. Tak vážení, to bylo asi všechno. Já nevím, já jsem měl ještě něco, jsem chtěl tady říct, ale jsem na to nějak pozapomněl, nevím, co jsem nějak chtěl říct, já se k tomu třeba ještě si na to vzpomenu. Takže teď se podívám na, jo, tuhle věc ještě. Já jsem přesvědčený ještě o jedné věci. Možná, že se pletu, možná, že mě dáte za uši, ale byly tady názory, že dokonce tady nějaká ženská, co je u toho u Xavera. Prosím vás, Xaver Veselý není vlastenec. Uvědomte si to, ten člověk nebojuje za lidi. Ten člověk to dělá jenom kvůli prachům, aby měl na kasína. Aby se měl dobře. To vůbec nedělá z přesvědčení, z vlastenectví. A tam je nějaká ženská, já nevím, jak se jmenuje, Siniaková, nebo já nevím jak, která tam vysloveně zvrací na SPD. No to není nic jiného než zaplacený člověk, protože SPD je největší nepřítel Evropské unie, to znamená neziskovek, které neváhají zaplatit částky novinářům jenom, aby je co nejvíce pomlouvali, a voliči SPD na to bohužel slyší, jsou malověrní a házejí hlasy někomu úplně jinému. Ono je docela možné, že nakonec zjistí ti to voliči, když skutečně, ono to tady hrozí, by se nedostalo SPD do sněmovny v roce 25, tak by nakonec ti to váhaví a malověrní voliči zjistili, že tady není nikdo, kdo by se za ně prál a bral. Nikdo. Protože to není ani Konečná. Ta totiž úplně hodila k ledu komunistické zásady a komunistický přístup k politice. Hodila to za hlavu. Proto tak uspěla. Není to ani Přísaha. Už vůbec ne. Ta vznikla jenom proto, aby tam měl Babiše koaličního partnera. To nakonec zjistí všichni, za které se teďka SPD rve jako kůň. Pokud by nebyli v parlamentu, nebude tam ani jediná strana, která se bude za lidi brát. To si uvědomte. Tak, teď se, jo, ještě jednu věc jsem chtěl říct. Teď jsem si vzpomněl. Když jsem se dozvěděl, že jsou tam nějaký takový zvěstí, že SPD udělalo chybu, že šlo do těch evropských voleb společně s Trikolorou, tak já jsem naprosto jiného názoru. Já jsem toho názoru, že to udělalo jedině dobře a že možná i to spojení s tou Trikolorou, že zachránilo aspoň jednoho europoslance. A já jsem ještě, jdu ještě dál. Já jsem totiž přesvědčen právě podle toho, jak hovořila paní Majerová na různých těch vystoupeních a tady u mě hlavně, že kdyby byl volebním lídrem, když už to neudělali u doktora Davida, kdyby byla paní Majerová,
tak by určitě mnohem více lidí oslovila než neslaný nemaslý korektní pan Mach. Ten byl tak korektní, že jsem ani nevěřil, že to je kandidát SPD. Takže já jsem přesvědčený o jedné věci. Jestliže SPD chce uspět, nesmí se rozhodnout, že půjde do voleb samo. Oni mají smlouvu, jak říkala paní Majerová tady u mě, že všechny volby v roce 2024 budou jako na společné kandidáce. Už se to netýkalo roku 2025. A teď jsme ještě u jedné věci. Já jsem si přečetl vyjádření pana Reichla, který samozřejmě se do parlamentu nedostal, což jsem čekal, ale dostal kýžených 1,5%, to znamená, že dostane z evropských fondů peníze za hlasy, který prohlásil, byl taky zklamaný z voleb samozřejmě, já jsem to ale čekal, že nezbyde nic jiného, než aby se všechny vlastenecké strany spojily s SPD. Aby se opravdu potlačila ega a spojili se s SPD a udělali jednu velikou, širokou vlasteneckou frontu. Můžu říct, že mě slova pana Reichla velice, velice potěšila a na konto těchto slov mu budu volat, abych si s ním tady udělal o tomto problému pořad ve Svobodném rádiu. Na druhou stranu mě strašně zklamal pan Vrábel, který taky neuspěl a také se to dalo čekat, který ale tu vinu hledal a nadával na SPD. Namísto toho, aby hovořil stejně jako pan Vrábel, což mu řekne každý normální člověk, že to nijak jinak nepůjde, než aby se všichni spojili, tak on zase vykopává příkopy. Nevím, co ho k tomu vedlo. To je to, co jsem vám chtěl říct. A nesmírně si pana Reichla cením za tu vstřícnost, protože on pochopil, je to inteligentní člověk, to mu nikdo nebere, pochopil, že bez tohoto spojení to, co udělali tito pětikoaliční zločinci, takže bez toho nikam cesta nevede. Měli by se do těch parlamentních voleb spojit, udělat kandidátku z vybraných osobností a tam by byl šance na úspěch. Bez toho, takhle, když to bude rozdělené, tak to je bez šance. Já se toho obávám. Tak jdu se podívat na vaše SMSky. Tady mi přišla už dneska. Dnesky podvečer do studia. Pane Kapal, chtěl jsem se zeptat, zda se usluží setkání Svobodného rádia si o posluchači. Děkuji za odpověď, zdraví Oldřich Bureš. Pane Bureši, máme to v plánu, ale ještě nejsme zdravotně ani jeden nás fit. Takže pokud se to uskuteční, tak se to uskuteční buď koncem července, na přelomu června a července. Musíme mít zdraví, abychom to mohli všechno zvládnout, protože to je dost náročné to vyjednat. Ale chtěl bych se domluvit se Soňou a měli bychom to ještě letos léte udělat. Tak, tady máme otázky další. Pane Kapal, mluvíte mi z duše, ale nechápu, kdo může volit pětikolku. Asi Praha. Mrzí mne i neúspěch pana Reichla, neboť je úžasně aktivní. Už jsem i slyšel názor, že kdyby vedl SPD pan Foldyna, tak se zvednou. Vím, že se rozešel s panem Kollerem, ale on prohlásil, že jediný svý vlastenecký kandidující EU do EU je pan David. S úctou vám, Vašek. Víte, pan Koller je velmi, velmi fundovaný vojenský specialista, analytik, ale já ho znám velmi dobře, ale do politiky by se neměl montovat, protože z něj mluví nenávist a nechci se o tom bavit. Není tomu tak, je to úplně něco jiného. Já teďka mám zvemu telefon, protože mi volá Pepa ze severu a potom se vyjázím k tomu Jardovi Foldynovi. Tak, dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia, Pepa ze severu, a chci říct k těm volbám, no, protože
Já si myslím, díky tomu, že vlastně víme, je známé, že zákony přes už skoro snad 70% zákonů jsou nařízení z EU, jo, že jsme podřízení, že jo. A mě zklamá teda, pane Kapale, ta volební účast, protože kdyby to bylo o 10% víc, tak už ty volby dopadly úplně jinak. Já tomu nevěřím, Pepo. Já tomu nevěřím, jestli by tam bylo, teďka tam bylo v těch volbách, rozhodli velká města, Praha, Brno, Plzeň, s výjimkou Ostravy, tak všechna tato města velká volili pětikolku a potom venkov volil opačně. To jsem viděl takové rozložení. I kdyby, to znamená, že těch zhruba 30% lidí je naprosto kvalitativní vzorek na to, jak by volili i ty dalších 10% lidí, kteří by tam přišli. Protože ti lidé jsou takhle nastavení. Jo? Takže byla to větší účast, než bylo před 5 lety, ale pořád je to jedna z nejmenších účastí v Evropě. Nicméně já jsem přesvědčený, Pepo, že i kdyby přišlo 40% lidí, že ty výsledky budou naprosto stejné. No já právě jsem takovýho jiného názoru, protože, jak říkám, ty parlamentní volby už vlastně nejsou tak důležitý, jako byly tyhle volby. Protože veškerý to nařízení, přikázání... no, teď mě tady už nerozhodujou, v parlamentu nám řeknou, pane, že to je... Pane Pepo, prosím že vás, podívejte se na Orbána. Orbán si nechal odhlasovat ústavní zákon, že maďarské zákony jsou nadřazené zákonům přicházejícím z Evropské unie a když se jim nějaké ty doporučené zákony nebo ty přes směrnice nelíbí, tak je zkrátka nepřijmou. A záleží to na parlamentu té které země. No, vidíme něco tak, podobného Pepo, na Slovensku. My jsme tak malej stát. Tam je 721 poslanců. A Čechů je tam 21. Co si myslíte, že tam 21 poslanců, i kdyby byli vlastenci až za hory, co tam zmůže? Tady se jedná o ty frakce. A ty výsledky těch voleb nepotvrdili, že by se ta frakce ID nebo ty vlastenecké strany dostaly na druhé místo, co se týče počtu. Jo, takže zase až tak. Oni tam budou ty nejhorší věci, které jdou, budou moc blokovat, to ano. Ale ty sněmovní volby, ty jsou důležitější než tyhle ty z jednoho prostého důvodu. Pokud si náš parlament bude mít tu sílu a hlavně vůli, jakože nemá, změnit ústavní zákon, tak podívejte se, Orbán si to tam udělal, vyhrožovali mu, že mu nedají dotace, tak on řekl, dobře, nedáte mi dotace, nebudu vám posílat pravidelné peníze a je ticho po pěšině a jede se dál a nic se neděje. A prosadil si to. Záleží na tom, jaký ten parlament je. No jo, ale podívejte se, že Maďaři volí a Orbán má třeba 53-56%. No protože jsou vlastenci. Protože ano, jsou vlastenci. Ale tady, a proto říkám, že největší prohra eurovoleb je český národ, jako celkově lidi, občani, protože se na to vykašlali a nešli k volbám. A volby mají být podle mě, každý jsou důležitý, každý volby jsou důležitý, pokud chcete nějakou změnu. A ne se na to vysrát a přijít 30%. Jako to... Je to tak, ano, přesně tak. Vlastně... Češi chtějí. Já jsem řekl dneska jednu věc. Češi těmito volbami jasně dali signál, že chtějí jít v řadách, v zelených uniformách, pochodem na Ukrajinu, na frontu. Ano. Tohle dali na vědomí. Takhle to dopadlo, ano, takhle to dopadlo. Přesně tak. No, to je výsledek těch voleb. Přesně, no, je to opravdu eskalace, ty to zase vidíme, co se děje, že už na Havaji jsou křižníky ruský a ponorky, takže ta eskalace je opravdu už na bodě, že se tady rozsvítí a bude po všem. No ono to nebude hned tak rychle, ale já jsem přesvědčený,
o tom, že i těmito volbami, a bude záležet na výsledku voleb amerických, že těmito volbami jsme se přiblížili k tomu konfliktu ještě víc. A pokud to dopadne v Americe stejně špatně, tak je to nevyhnutelné. Já se toho obávám. Tak jo, no, já si myslím, že bude ještě ten konflikt dřív, než k těm volbám vůbec dojde. Děkuju, pane Kapele, a přeju zdar a sílu nám, Slovanům. Mějte se. Mějte se a hlavně zdraví. Naschle. Tak, já se jenom podívám k tomu, že jediný vlastenec kandidující do EU je pan David. Z SPD, co byli kandidáti, tak já jsem přesvědčen o tom, že vlastencem byla i paní Majerová, řeknu jenom ty první čtyři, vlastencem byl i pan Milan Urban a je, ale u pana Macha si nejsem jistý, protože jsem zaregistroval na otázku jednou v nějaké debatě, jestli se cítí být Evropanem nebo Čechem, tak on řekl, že spíš Evropanem. A to je pro mě naprosto nepřijatelné, protože nejdřív jsem Čechem a pak jsem Evropanem, ale nejdřív jsem Čechem. Takže já bych s panem Kollerem nesouhlasil, že byl pan David jediným. Já bych řekl, že jediným nejméně vlasteneckým kandidátem byl pan Mach. Takhle bych to asi řekl. Tak a jdeme na další dotaz, máme ještě chvilku. Takovému jeden SMS-ku. Zdravím, pane Kapale, každý, s kým jsem komunikovala, si stěžoval, že nebyl první Ivan David. A proč místo pana Okamury nemluví Jarda Foldyna, Martina Spíště? Paní Martino, Jarda Foldyna, řekl to asi takhle teďka ošklivě, Jarda Foldyna mluví, jak mu zobák narost a je to, oslovuje lidi čtvrté cenové skupiny. Jarda Foldyna má velmi, velmi razantní přístup, ale za stranu musí mluvit nejenom předseda, ale hlavně ti volební lídři. A tady to právě nebylo. Tady mluvil jenom Okamura. A to byla chyba. Ale na druhou stranu taky sem lidi píšou, proč není předseda Jarda Foldyna. Protože tam musí být totiž organizátor a musí tam být osobnost. A nezlobte se na mě, ale Jarda Foldyna není vůdčí typ. Ten by nemohl dělat předsedu strany. Protože podle mého názoru prostě na to nemá. Já bych to taky nemohl dělat. Takže, vážení posluchači, my si dáme teďka 4 hodinky přestávku a po 4 hodince se zase vrátím. Na vaše dotazy můžete samozřejmě volat i na telefon 731 720 756. A budeme se o tom všem bavit. Takže ve 8:45 se opět těším na slyšenou. A prvního si pustíme, když tady byl včera, tak si prstím pustíme Tomáše Hortela a jeho skvělou písničku Defenestraci, kterou bychom potřebovali jako sůl. Je po přestávce a já všem, co vydrželi u počítačů, přeji ještě jednou dobrý večer. A protože tady mám hrozně moc SMSek, tak hned jdu na ně, abych jich odpověděl nebo komentoval těch SMSek co nejvíce. Tak dobrý večer, pane Kapale a posluchači. Tak já pořád slyšela, že ve vládě věří jen 2%. Tak nechápu, že jim to ti lidé zase hodili. Tak jsou ti voliči Tříkolky a paní Nerudové nesvéprávní nebo úplný tupci. Očekávala bych, že to dopadne jak ve Francii. Lenoři Češi mají 2 dny na volení, pak přijde jen 38%. Tady se volí v neděli a přišlo 68%. Také nechápu, že jsme měli výsledky až ve 23 hodin. Celá Evropa měla předběžné výsledky už 18.30, i když se zavíral v neděli v 18 hodin. Byla jsem informována, že do Thomayerovy nemocnice nikdo nepřišel. Prý to nestihli, píše Milena. PS, jestli nás poslouchá ta paní z Rakouska, pozdravuji. Mohla by nás informovat, jak se tvářili Rakušani na jejich výsledek. Ve Vídni je poprask, možná jestli poslouchá ještě někdo z Francie. Moc zdravím, píše paní Milena z Německa. Paní Mileno, tady jsme měli informaci, že směrnice Evropské unie jasně řekla, že výsledky evropských voleb mohou být zveřejněny až po ukončení posledního
uzavření posledních volebních místností ve všech členských státech Evropské unie a v Itálii se to právě zavíralo až ve 22 hodin, takže jsme to dostali až ve 23 hodin. Takže takhle to říkali u nás. Tam ty výsledky, které jsme tady dostávali, tak ty byly předběžné a nevím, jak to bylo v Německu, ale tady to bylo takhle. A ještě tady dodatek, s tou Francií se myslela nové volby. AFD vyhodilo kracha a asi se vrátí do ID nebo půjdou s Bulharskem a tak dál. Milena. Paní Mileno, tam to bude velmi složité to jednání o té nové frakci, protože, jak víme, tak dohromady by má Meloni a má Le Penová pomalu těch 70, oni potřebují 72% na blokační menšinu a já jsem přesvědčen o tom, že tam se budou ty frakce měnit. Je to můj odhad, nemám o tom žádné informace, ale myslím si, že se budou měnit frakce. Tak jdeme dál. Dobrý večer, prakticky se vším, co jste řekl, dnes lze souhlasit. Vidím to úplně stejně. Našinci jsou opravdu nepoučitelní a politicky negramotní, čest výjimkám. Když jsem dnes viděl v TV ty, kdo se krom pana Davida dostali do toho nesmyslu, tak to člověk nemůže ani pochopit. Asi mám od sledování politického dění na nejméně rok klid. Už mě to nebaví. Stejná písnička a skoro marný boj. Přeji pevné zdraví a klid duše. Marian K., Severní Morava. Pane Mariane, já se k vám vrátím, k vaší SMS-ce, jestli mě posloucháte. A teď mu telefon a potom se k té vaší SMS-ce vrátím. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, tady Veronika, zdravím vás, pane Kapale. Tak já jsem, když jsem slyšela ty výsledky, tak jsem myslela, že mě odvezou, nechápu, no, ale asi potřeba teďka si z toho vzít poučení a opakovat dvě věci. Jednak, že strašně hrozí to, co jste říkal vy, souhlasím s váma, že v parlamentkách to bude chtít spojit ANO, ODS a Turek a to si myslím, že prostě bude katastrofa, to bude taková soft verze toho, co je teďka. Ano. A to si myslím, že je potřeba to lidem opakovat, že tomuhle prostě musíme zabránit příští rok, protože si nepomůžem. Paní Veroniko, ono to opravdu velmi hrozí. Už teď se velice kamarádí pan Turek s panem Vondrou. A pokud by opravdu stalo... To je jasný signál, no? To je jasný signál toho, co se tak. Pokud se tohle to stane, tak nám už nic nepomůže a budeme pochodovat, uvidíte. No. Je potřeba to prostě dostat lidem do toho veřejného mínění, aby prostě, že tomuhle je potřeba zabránit, co se chystá. No a pak, jak jste mluvil o tom spojení s tou Trikolorou, souhlasím s váma, že ještě, že se spojili s Trikolorou, protože taky se nemuselo tam vůbec dostat. Přesně tak. Já jsem sledovala paní Majerovou na těch debatách a všude a byla fakt skvělá, ano, výborná. Ano, přesně tak. Prostě ženská, která má drive, je zapamatovatelná a takhle bych jako chtěla vypadat, až budu mít tolik jako ona. Ta je skutečně krásná, ne jak ta mladá a krásná. No. Ale... A opravdu jako rázná ženská, která prostě to řekne s důrazem. No, ale obávám se to, jak jste mluvil o tom spojení s těma dalšíma stranama, že to bude velice obtížné, protože zrovna paní Majerová mluvila, myslím, že to byla debata v Ústí nad Labem. Ty debaty zveřejňoval pan doktor David na svém Facebooku. Mělo to bohužel jenom stovky zhlédnutí, což si myslím, že je selhání, naprostý selhání kampaně. Jo. Protože fakt to jako, jo, nepotřebujeme přesvědčovat přesvědčené, kteří se k té debatě dostanou, že jo? Ano, no. To je přesně. A tam právě paní Majerová na dotaz diváků, jako co s PRO a s panem Reichlem, tak bylo vidět, že to je jako její osobní nějaká niterná záležitost a že se jí to velice dotklo. Řekla tam mimo jiné o tom, co pan Reichl, jakože jí bodl kudlu do zad a že prodal novinkám její zdravotní dokumentaci. Ona trpí nějakou nemocí. Myslím, že jsem to viděla na Facebooku pana Petra Štěpánka, že má, teď mi to vypadlo, no prostě nevylečitelnou nemoc a teď mi to vypadlo, co to je, no, ale vím, že jsem to viděla. No a tohleto, že prostě on zveřejnil a že ji takhle chtěl poškodit ve volbách v Trikoloře.
Takže si myslím, že pokud zůstane SPD s Trikolorou, tak ze spojení s PRO, že to asi nepůjde. No a taky tam mluvila o svobodných, že svobodní, že jsou hodně pro ukrajinští posílání zbraní a tak dále, takže si myslím, že to nebude jednoduchý vůbec. Já jsem hovořil, paní Veroniko, o těch, kteří mají, o těch stranách, které mají, nebo mají stejný názor. Těch takových je víc. Jinak pan Reichl se zachoval, on byl členem Trikolory, on kandidoval na předsedu a řekl, když nevyhraje, že ji zničí. Právě, takže si myslím, že s ním to bude obtížný, no, jestli tam bude Trikolora. No, ono by to bylo, ale nakonec, víte, já to řeknu asi takhle. Mně by se to, být na místě paní Majerové, tak by se mi to taky nelíbilo, ale když půjde o všechno, tak bych si, tak bych to překous. Protože tady v tom půjde opravdu pro všechno. Já vím, že půjde o všechno, ale když se tam teda dostanu a tohle spojení jako se podaří, tak po těch volbách se sežeru. To je taky možný. Ale nevidím jinou cestu. Já prostě jako nevím, no. Já neříkám, že by se měli spojovat s PRO. Já jsem jenom konstatoval to, co jsem si přečetl pana Reichla, jo? Určitě to bylo jako vstřícný gesto toho poučení z těchto voleb, který on prostě... Na rozdíl od pana Vrábela. Na rozdíl od pana Vrábela, který mě zklamal. Já ho tady měl, tady a působil dom u nás ve studiu. Já teda nevěřím ani jednomu, ale zase jako chápu vás a jako rozumím, že tohle bylo v současné situaci, to bylo rozumný gesto, správný gesto a že to bylo racionální. Přesně tak. A víte, ono nemá cenu spojovat se s těma stranama, který mají 30 členů nebo 20 členů a nic jsou marginální. Ale on měl přes 1,5%, jo, tam už nějaký ty hlasy jsou. No, bude to velmi složitý, ale jinak to nevidím. Já se obávám, že prostě tady bude jako to heslo jednou zradí, vždycky zradí. No. Že tady v tom případě já mám to nebude, větší obavy, paní Veronika, já mám větší obavy. Já vím o tom, že mají, paní Majerová to u mě říkala, že mají smlouvu se SPD na volby na rok 2024. Takže bude záležet na jednání, aby si tu smlouvu o společné kandidáce prodloužili i na rok 2025. Právě, mám... aby tenhle ten neúspěch neodradil od Přesně toho tak, stojení, aby od toho neustoupil. Protože jakmile půjdou samostatně, tak se tam nemusí dostat ani jeden. Přesně, a tohleto spojení jako vyrazilo argument z ruky těm, kteří říkali, no SPD se nechce spojovat Přesně nikdy. Tak, tak ano, proto. Ano. A takhle už tenhle argument nemohli opakovat. No. No. A doufám, že vyhodnocení těch voleb zůstane tak, že spolu zůstanou dál. Bude asi záležit, jak dopadnou ty volby na podzim. No. Přesně, já jsem říkal, že na podzim budou velmi důležitý. Já mám strach z těch senátních voleb. Ty jsou specifické. To skončí jako obvykle. No. Ano, ty skončí jako obvykle. Protože jestliže přišlo teďka 30% lidí, tak k senátním volbám chodí v průměru 16% lidí. Jo. A navíc je to skoro ještě v létě, na konci září, no, takže ty budou ještě vydovolenkovaný, že jo? Ano. Je to dělaný schválně, protože ty voliči těch pětikole, ty jsou... Ty mají stranickou disciplínu, ty tam půjdou všichni, když to voliči těch opozičních stran, tak ty jsou takový velmi, velmi, řekl bych, nezodpovědní. No, takže se jako doufám, že to poučení bude v tom směru, jak se o tom mluvil, souhlasím s váma, prostě pan Okamura pořád opakuje jako kolovrátek ty stejné argumenty, i na sociálních sítích je to pořád dokola to stejné, takže to ty lidi unaví, nezaujíme a tak dále. Ano. Jediný teda, kdo ještě je ráznej, třeba je paní Maříková v těch debatách. Ano, paní Maříková je dobrá, to je přesně takový Jarda Foldyna, ale nebyli to lidé vhodní kandidovat do Evropského parlamentu. Přesně tak. Já se jediný, dokonce... kdo byl fakt ráznej, byla ta paní Majerová a myslím si, že jenom díky ní, tomu spojení, že tam Ivan David je. A já bych, takhle já si myslím, že Ivan David je známý jako nejlepší poslanec, takže paní Majerová tomu napomohla, že tam přišli nějaký hlasy pro stranu, ale já bych se vůbec býval po těch zkušenostech nebránil tomu, i tak, jak hovořila u mě a jak hovořil u mě pan Mach, kdyby tím volebním lídrem, když už nechtěli dát Ivana Davida, z důvodu věku hlavně, protože mu je 70 pryč, tak klidně mohli dát paní Majerovou, která by byla všude v těch debatách a bylo by
byla by ten výsledek by byl mnohem lepší. Já jsem o tom přesvědčený. No, protože ona prostě je zapamatovatelný typ. Ano, ano, ano. No. Víte, ti volební lídři musí vzbuzovat, musí mít charisma a musí vzbuzovat emoce. Ať už takový nebo takový, ale musí vzbuzovat emoce. To ty vzbuzoval pan Turek, vzbuzovala je Kateřina Konečná, ale lídr SPD, pan Mach, ten byl studený jak psí čumák. Jako já proti němu taky nic nemám. On mě přijde jako slušný člověk, hodný člověk, ale to prostě jako není kvalifikace pro jedničku. No. Přesně, není to lídr. Není to lídr, není to vůdce. No, bylo to nejhorší prohra těchto voleb je SPD. No, doufám, že si z toho vedení SPD vezme správný poučení, no, protože jinak to bude katastrofa. Budu o tom s Tomiem hovořit, věřte tomu. Nevím, jestli tady budete mít i paní Majerovou. Chtěl bych jí mít už příští týden, já ji budu volat zítra. Jestli se vyjádří k panu Reichlovi, protože tam se to, jako ona o tom nemluvila a bylo vidět, že jako jí to není příjemné. No, ale bude by to bylo příjemné, když on šel proti ní a řekl, že když nebude předsedou Trikolory, že Trikoloru zničí. Jo, to řekl pan Reichl. Takže se nedivím. Nechci mu zdržovat, ale ještě jak jste mluvil o tom Xaverovi a že tam je nějaká ženská, která jde proti SPD, není to paní Stoněková? Je. No. Tak to je to, že ona prý jako byla dřív kamarádka s paní Majerovou, že se nějak nerozešli a že v dobrým a že ona nadává na paní Majerovou. Aha. No, nějaký jako... Ale hlavně nadává na SPD. No, ale no. Že tam hrajou osobní antipatie. To je vždycky tak, přesně tak, ano, to je vždycky. No. To prostě je, jako bývalý kamarádky, to ano, je to nejhorší. No. Přesně. Ano. Žensky, když se rozejdou dva chlapy, tak počase se třeba se pohádají, dají si přes zubu, ale potom se nějak domluvějí, jo. Ale ženský, ty mají vůči sobě nenávist až za hrob. Protože nedávno byl, to je tak pár měsíců, byl tam pán Kobza u paní Stoněkový a mluvil tam super, lidi byli z něho úplně nadšený, jenže tam byla nějaká poznámka k tomu, že se spojili s Trikolorou, no a paní Stoněková hned, no, nevím, proč jste se s nima spojili, když vám to nic nepřinese, takže si to neodpustila ani tady. Já to teda k Severa moc nesleduju, protože, ale jenom, že jsem tam viděla zrovna pana Kobzu a bylo to super. Jo. Třeba pan Kobza prostě zase má tohleto, když někam přijde ten vzdělanostní potenciál a tohleto. Já považuji za velikou chybu, že nebyl na čele, jak volební lídr, ale že nebyl mezi prvními čtyřmi na kandidátce do Evropského parlamentu, protože on je to diplomat, on je jazykově vybavený, on by a měl by potenciál být zvolen. Já jsem to tomu říkal, že to považuji za chybu. Já si myslím, že je škoda, že je tam tak upozaděván v té straně, protože mně to tak přijde, no, že prostě by se mu mělo dávat odvedení více pozornosti, protože prostě... Ono v tom je trošičku něco jiného. Jirka Kobza je můj kamarád, jsme v festiku i mimo vysílání, voláme si, kecáme spolu, ale Jirka je solitér, Jirka je individualista, víte? Tam potřebují mít lidi, kteří budou týmově pracovat a Jirka je solitér. Tak to je škoda, no. No, je to škoda, ale on je skvělý. Jirka je jeden z nejlepších lidí v SPD, a je po Tomiovi nejznámější a stejně tak jako Radek Koten, ale jsou to lidé, kteří nejsou to týmoví hráči, proto tam v tom vedení nejsou. Takhle mi to bylo vysvětlováno. Takže já nebudu už zdržovat, protože máte hodně toho, já, ano. Děkuji, mějte se. Naschledanou. Tak já se vrátím k tomu, k panem Marine, k vám. Víte, vždycky, když se něco, pane Mariane, nepodaří, tak člověk si řekne, do prčic, je mi to vlastně vůbec zapotřebí. Já mám kolikrát 100 chutí se na všechno vykašlat. Říkám si, jsi už starý chlap, máš život za sebou. Ale pak si řeknu, ono se nedá dělat nic jiného, než se prát pořád. Můj táta, když jsem byl mladý kluk, já nevím, 14-15, tak mi dává rady do života a říká mi, víš,
Nevadí, že dostaneš přes hubu, ale hlavně se per. Nikdy se nevzdávej, protože jakmile se jednou vzdáš, už se to s tebou povleče, bude se vzdávat pořád. Takže, pane Mariane, nechce se to vzdát. Zkrátka, český národ už je takový, byli jsme takový vždycky. Podívejte se jenom za nejslavnějších dob naší historie za husitství. Klepala se před náma celá Evropa. A kdo byl největší nepřítel husitských vojsk? No, panská jednota, kališníci, domácí. Největší nepřátelé jsou ti nejbližší, nejhorší nepřátelé jsou vždycky ti nejbližší. A my jsme nepřáteli sami sobě. Český národ je nepřátelský vůči sám sobě, jenom proto, že se jim podařilo ten národ rozdělit. Jakmile by se národ sjednotil, vidíme to na Maďarsku, tak tam nemají úspěch. Orbána volí 60%, 54, 60% lidí. Má velkou podporu a držej při sobě. Český národ byl rozeštván, roztrhán na frakce, na různý příznivce a nenávidí jeden druhého a utopili by se na lžičce vody. Přesně toto je typický pro český národ a vidíme to v těch volbách. Tak, tomu další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, Ivo Brno. Pane Kapale, prosím vás, takhle, mohl bych se trošičku vyjádřit k těm posledním volbám? No velmi krátce, protože toho mám moc tady. Chápu, dobře, prosím vás, takhle. Z mého pohledu, já teda jsem člověk už taky šedesátník, takže nejsem už nejmladší, asi 8 let už volím neustále SPD, ale musím se přiznat, že v těch posledních volbách tak jsem došel prostě k závěru, že už pan Okamura není prostě důvěrný. Jo, on už neustále pořád dokola vykládá ty svoje stejné věci a přitom žádný výsledky za ním nejsou vidět. Co teda mě naposledy hodně zklamalo, takže když bylo v tom Německu vlastně AfD, tam mělo nějaký teďka problém s nějakým svým poslancem, tak se od toho vlastně SPD dalo úplně ruce pryč a s tím, že s nima už nebudou spolupracovat. Což se domnívám, že nebylo tak úplně v pořádku, protože nejenom vlastně to AfD, ale všechny strany mají nějaké problémy a vždycky se tam objeví člověk, který má prostě nebo se špatně vyjádří, takhle, kdybych to řekl. Jo, a ve chvíli, jak se špatně vyjádří, média se toho chytnou a vzniká další problém. Jinak volil jsem samozřejmě SPD i teď, ale jenom díky panu Davidovi, který naprosto perfektně informuje o všem, co se děje v Evropském parlamentu. A pokud teda nějakým způsobem nedojde ke změně, ke které teda doufám, že mělo dojít už dřív, tak mám obavu, že už příště SPD volit nebudeme. Tak jenom k tomu AfD. Jste pod vlivem toho, co se tady píše. Ono to je trošičku jinak. Problémy AfD, my jsme o tom hovořili se Zdeňkem Chytrou, asi jste to neslyšel, já vám to velmi, velmi zkrátce řeknu. Problémy AfD jsou takové, že tam je velmi silné křídlo neonacistických, řekl bych tak, směřujících členů AfD, které bohužel ovládlo 3 ze 4 členů vedení AfD. To jsou například ti, kteří žádají zrušení Benešových dekretů, kteří žádají, aby se zrušili třeba postupimské dohody a tak dále a tak dále. Tito lidé jsou představiteli, mě byl pan Krach. A tito lidé tam mají hlavní slovo v tom vedení. Pokud AfD neudělá změny a těchto lidí se nevrátí, nezbaví, tak se naprosto nedivím, že Marine Le Pen s Matteo Salvini, ale i Tomio Okamura se od AfD v podstatě distancovali. Není vyloučeno, když by se zbavilo, AfD by mělo mít teďka volební sjezd, když by se AfD zbavilo ve vedení těchto neonacistů a dalo tam lidi správné, není vyloučeno, že se mohou do ID vrátit.
Takže ono to je takhle složitější, víte? Chápu, asi nevidím do všech těch souvislostí, ale stejně tak můžeme tvrdit, nebo tak, jak tvrdí aspoň u nás mainstream, že Foldyna je taky neonacista, nebo jo, že jezdí s těma ruskýma vlkama, nebo co to je. A prostě vždycky říkám, vždycky se najde někdo, kdo tenhle ten najde si někoho, něco. Ale tak, prosím vás, mluvíte, promiňte, že vám skáču do řeči, ale máme málo času. Mluvíte přesně pod vlivem mainstreamu. Já mám informace přímo z vedení AFD. Dobře, pane Kapale, ale pokud se tyhle ty strany vlastně, které jsou vlastenecký, nějakým způsobem nespojí a nepokusí se překlenout tyhle ty problémy, nikdy k tomu spojení nedojde a vždycky ten mainstream bude vyhrávat. Proto tady říkám, že není vyloučen návrat AFD do ty frakce ID, i když já osobně jsem 100% přesvědčen, že dojde ke změně frakcí a místo ID tam bude na úplně jiná frakce s jinými podmínkami. No, nevím prostě, ale v každém případě prostě pan Okamura v poslední době je hrozně neslaný, nemastný. Máte pravdu. Tak jo, díky moc. Taky děkuji, nashledanou. Tak já jdu na další SMS-ku. Takže to je blokované číslo, to nic. Dobrý večer, pane Kapale. Ten špatný výsledek vlastenců je, doufám, konečně dokope k tomu, aby se sjednotili, jinak končí a všichni, včetně SPD. Nic víc k tomu není co dodat. Díky, váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb z Podhradu. Ano, je to tak. Já jsem o tom přesvědčený, že se musí nastat radikální změna, protože jinak by skutečně se mohlo stát, že se příští parlamentní volby SPD nedostane do sněmovny. Já o tom budu takhle mluvit s Tomiem Okamurou, až sem se domluvíme na pořadu. Zdravím všechny posluchače skvělého svobodného rádia a také vás, pane Kapale. Mám tradiční otázku. Jak to vypadá s poznáním ekonoma Ševčíka k vám do rádia? A druhá otázka je, zda byste mohl pozvat do rádia paní docentku Struneckou z Moravy, zdraví Stanislav. Tak na pana Ševčíka jsem neměl čas, protože jsem teďka tady zval hosty k těm volbám. Teďka ho mám v plánu oslovit, tak uvidíme, jak se na to podívá. Paní Struneckou neznám blíž, takže na ní nemám ani spojení, tak nemůžu říct. Tak teď je tady našli telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je u telefonu z Prahy. Já bych se chtěl vyjádřit jenom k tomu, teda ke dvěma věcem. Je to už minimálně rok, co jsem volal tady do pořadu s Tomiem Okamurou, což je problém, vždycky se šílený se dovolat. A jsem mu osobně říkal, že by se měl upozadit a že by prostě měl dopředu tlačit někoho, kdo má jakoby lepší takovej ten drive, protože on všechno strašně máme přes koleno a hlavně má takovou tu japonskou mentalitu. On si myslí, že to prostě všechno půjde jakoby tak nalajnovat. A to prostě tady už v Čechách máme prostě úplně jinou jakoby mentalitu, tedy jako Češi. Já s váma souhlasím v tom případě, v tom, že je potřeba, a já jsem to už tady říkal v první polovině pořadu, je potřeba, aby SPD objevilo nové tváře, které by tam do toho přinesly právě ten drive, přitvrdili, zahodili korektnost. Ale to jsem tehdy měl na mysli přímo pana Kobzu, protože ten mě připadá jako vysoce inteligentní, takový velice konsensuální člověk, který se prostě umí dohodnout, jako jo, a umí vést debatu, umí to všechno. A bohužel se to nestalo, naopak prostě všechny debaty v poslední době. A i nevoliči SPD už to dávno všechno znají, tu ohranou gramodesku. A prostě všichni říkají, je to ohraná gramodeska, prostě nic novýho. A úplně dokonale to před minulou tu hodinu, jak byl pan Votava, tak to přesně tohle to zanalizoval takhle. No je to tak, já to říkám už strašně dlouho, ale on ji nebude. No, přesně. A tam on musí zabojovat se svým egem v prvé řadě. On by měl zůstat předsedou SPD, protože bez něj by se to rozpadlo na frakce a rozpadlo by se to, ale měl by tam být někdo, já to říkám tvář SPD,
aby tvář SPD nebyl jenom Okamura, ale aby tam byl někdo nový. Musí tam být někdo nový, kdo osloví lidi, kdo osloví ty. Tak asi vedení takhle. Jsou dva možný typy, lídr a manager. Manager dělá věci správně, kdežto lídr dělá správné věci. A to jsou úplně dvě odlišné věci a ty lidi málo kdy se kryje, že by byl lídr a manager dobrý. Pan Okamura je špičkový manažer, to prokázal prostě ve svým podnikání, takže o tom jako není vůbec a proto by měl vést ODS jako manažer, teda ODS, SPD jako manažer. A ne jako lídr, není lídr prostě. Takže to a se chtěl ještě k tomu, k těm volbám, já jsem byl totiž v komisi a v komisi prostě přesně to, co jsme tam posčítali, tak to přesně staťák jakoby zahrnul, čili tam se vůbec nic prostě neupravuje. Já jsem si to ofotil, pohádal jsem se tam, ale člověk musí si umět prosadit, protože podepíše. No. Prostě NDA, že nic neřeknete. Já jsem říkal, já přesně vím, co jsem podepsal, vím, jak s tím mám zacházet, s těma datama. Ofotil jsem si, oni jsou nepříjemní, to jsou totiž úředníci z úřadu. Já vím, ale není žádný zákon, který to zakazuje. Ne, ale víte co, přesně, ale já bych chtěl tady prostřednictvím Svobodného rádia apelovat na všechny, pokud jsou někde nějaký šikovný babči, který prostě celý život dělali v účtárně a teď jsou v důchodě, počítají třeba peníze, umí ty lístky jakoby rychle přepočítávat, ať se přihlásí do komise, je za to nějakých pár stovek, skoro 2000, já nevím, asi 1800, nebo já nevím, kolik je to teda vlastně ani jako odměna toho člena komise. Ale prostě jakmile je tam nějaký nominant z politické strany a SPD je nominuje v těch obcích, kde odkud oni jsou, tak prostě to, a ty úředníci to dělají strašně nerady, protože ti jsou tam jakoby nominovaní tím úřadem, jo, takže proto oni to chtějí mít rychle hotový. A proto byl jak je na mě takhle nepříjemný, když jsem si to tam fotil. Podobně, dobře, protože... děkuju, musíme končit, protože mám moc otázek a já bych jich co nejvíc chtěl odpovědět. Děkuju za váš názor. Chtěl bych vás požádat, abyste fakt apeloval na takovýhle šikovný nějaký lidi, aby chodili do těch komisí, aby se tam nechali nominovat. Dobře, děkuju za radu, děkuju. Jo, dobře, já vám taky děkuju a naschledanou. Naschledanou. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pane Kapole, s tím Machem máte pravdu. Pan Foldyna je jiný kaliber. Myslím, že by se měl SPD spojit s dalšími stranami bez ohledu na drobné rozdíly. Mám dojem, že na pana Okamuru musel zase někdo kydnout nějaký hnůj, něco takového jsem zaslechla. Výsledek mě tak fakt štve. Ta ženská od Xavera se jmenuje Stoněková a do SPD se strefuje opakovaně. Alespoň makaron, že potáhne. Moc zdravím, Blanka T. z Brna. O té paní Stoněkové jsme mluvili, teďka tady mluvila paní Veronika o tom, že ona se do SPD strefuje právě kvůli paní Majerové, ze kterou má osobní nějaké problémy. Tak jdu na další otázku. Dobrý den, já nechápu, proč není volební účast povinná. Nějaká lidská práva mne v tomto případě nezajímají. Pane Kapale, celý rok mluvíte, že pětikolka vyhrála díky milionům lidí, co nevolili. Teď říkáte, že malá účast neměla vliv. Tak jak je to, Pepa z Ostravy? Pane Pepo, volby do Evropského parlamentu jsou naprosto specifické. Já jsem nehovořil o tom, že to nemá vliv. Já jsem hovořil o tom, že jestli by přišlo mezi 30 a 40%, o čem mluvil Pepa ze severu, že kdyby přišlo 40% lidí, že to bylo jiné. Já jsem říkal, že ten 10% rozdíl není takový markantní, aby se to projevilo na výsledku voleb. Aby se projevil výsledky voleb, musela by být účast stejně, jako byla při volbách prezidenta Zemana při druhém jeho volebním období, kdy bylo 66,6% lidí. Pak by se to projevilo. Ale 10% lidí nezmění výsledky voleb. 10% ne. Takhle jsem to myslel. Jestli jsem to špatně řekl, tak se omlouvám, ale 10% nezmění výsledky voleb. Tady by mělo být minimálně 60-70% lidí, aby se ty výsledky z voleb změnily. Museli by jít právě ti, kteří nechodí k volbám a berou to jako protest proti Evropské unii nebo naší účasti v Evropské unii. Je to chyba,
ale s tím nic nenaděláme. Takže takhle to je. Opakuju, aby to bylo jasně řečeno. Mezi 30 a 40% by žádný velký rozdíl nebyl. Bylo by to řádově procento dvě. Aby tam opravdu se projevil změna výsledku voleb, muselo by přijít k volbám minimálně 65 až 60% lidí. Tak teď je mu telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Bohdan ze Seska. Zdravím vás i posluchače. Zdravím tomu, Bohdane. Jo, já bych chtěl tak trošku se jenom krátce vyjádřit, tady teďka všichni házíme jako tady jsme posluchači a tak, že negativně hodně na tom. Já jakám tak, jako předseda, výborný, a ego musí, je to musí jakat ego u své, u upozadit, ale já si myslím, že největší problém bylo v totální nezájmu lidí o politiku, protože já vám řeknu takhle, v našem okrsku já došel v Baslavě skoro 10%, jak byl prezidentský. Teďka jsme mě tady měli pásky tež 10% o našem okresku, SPD. Jo, nemůžu, tam chodím o světu jako těm lidi, ale asi zajímají. A přitom u nás bylo jen 28% jako účast v okresku, jo. Ale všichni, ale člověk udělal tady všechny, co znám, takže jsme se jako oslovili a říkám. A ta kandidátka, jak říkám, zase nebude ten nejhorší, protože všichni říkám, že jak trošku té slušnosti, jako, ale jak si vymete tam, že je výrazný Turek, ale co má v Turek má v hlavě co? Na stranu. Vyhrál volby. No ale protože lidi se byl v tom mainstreamu a dokud se do mainstreamu nedostanou, někdo ze SPD, tak to nikdy nebylo lepší. Protože jak si vezmete, jak tam byly osobnosti, to neměl nikdo, pan David. Pane Bohdane, pan Mach byl ve stejných debatách jako pan Turek. Pan Turek si udělal jméno na tom, že byl na Facebooku. Byl tam rok předtím na Facebooku pořád. Jo, no právě, to je pravda, ale na druhou stranu, jak byl v těch debatách, tak vždycky dostal poslední slovo. I když tam byl Turek, byl nováček, vždycky dostal před ním a vícekrát se k němu vrátili. Vždycky tak byl, kandidát SPD byl vždycky jako upozaděný. Takže tež to je taková druhá věc, jako samozřejmě, že neměl jako tu taky ty ostré rysy, nebo jak se říká, jako to charisma, ale. Jo, no, charisma je, víte, jako jak to zase, taci lidé potom otačejí, jako potom jsou zvolení a pak dělají něco jiného. U takého Davida, u paní Majerové, nebo u pana Urbana by to určitě nehrozilo a myslím, že i u toho pana Macha by taky neotočil. Takže těžko říct, ale jak zase, takže, a třeba ten, ale jako výraznější osobnost jako takovou, jako takého buldoka spíš, tak si říkám, to přesně, na to je ano, ano, tam oni ty lidi opravdu, podívejte se, čím si oslovil Volný tolik lidí. No. Tím, jak se choval jako hovado. No, přesně tak. No, protože lidem se to líbilo. Jo. Ten jim to dal, no, ten jim to dal. A rozmazlo to ještě mainstream. Právě to, že to rozmazlo ten mainstream. Já neříkám, že by to měli dělat takhle, ale podívejte se na konečnou. Ta to dělala chytře a byla velmi razantní. To byla opravdu lídrině jako víno. Já ji nemám rád, já jsem to tady opakovaně říkal. Já taky ne, a protože celý život je v parlamentu, jak vím, to ona vlastně celý život je, od 20 let je vlastně furt živý, takže ona vlastně v životě pro jako nepracovala, nikdy nepracovala. To je maliček Benda v sukni, to si budeme, to samé, to nebudeme se o tom. Ale v této kampani, pane Bohdane, byla nejlepší. Protože si nebrala ty servítky a všaten. A to je právě ta korektnost. A tu korektnost jsem už vždy si říkal dávno, že více, a i po panu Komoru jsem říkal, že více jako méně ega, ale více jako co to ten Fiala tam má kampaničku, proč to tu a tak, a to o tom mluvit furt. A taky ty, jak to tam jeden tež, taky ty svinstva odkyvat to, že více jako bez servítek, no. A i ty reaktory, jak se tam dostane už do té televize, tak proč máme tu, jak to, že jsme měli jenom jednoho poslance, když spolu mělo tři kandidáty, jako jak bylo proč u nás nebylo dva, jak jsme to byli v koalici. To bude řešit na České televize, to bylo podvod, ano. Že víte, takže to, tak jako více, jako fakt bez servítek, no, jak jste říkal, takže jinak. Víte, přesně tak, musí to mít, ale to je na další debatu. Ale já to říkám, že lidé, hlavně se lidé nechtěli, jako se nezajímají o politiku a pak to tak dopadá. Jako to je ovlivňuje ta politika. No. Nemají zájem o... No, víte, kdy jsou největší účast voleb? No. V komunálních volbách. Ano. Protože ty lidi volejí ty, které znají. Kdežto evropský volby... A senát lidi nezajímají, protože s tím nesouhlasejí, tak tam nechodějí.
Jo, je to tak. Tak no, jo, pane Bohdane, díky vám. Taky díky a za všechny posluchače, já se vám daří ve všem a ještě to, stále ještě tu flintu do žita, ne, to je, jak si říkám, ne. Ne, já ji nezahazuju, já jenom ne. jsem se vyjádřoval kriticky, protože z toho říkám ne, jako, já jsem po celou dobu. Já jsem posluchače, jako až toho všichni a tak. Takže mějte se krásně a dobrou noc. Dobrou noc. Tak jdeme dál. Dobrý čas všem, za osud národu je zodpovědný sám národ, řekl Ludovít Štůr, Ludmila Hudcová. Ano, za osud národa je zodpovědný sám národ. Pan Ludovít Štůr měl velmi pravdu. Paní Hudcová, děkuju moc. Tak tomu další zprávu. Dobrý večer. SPD to nezvládla díky opakované chybné rétorice, v ne ještě nejhorší době. Chce to více práce na zákonech pro lidi, jak to SPD dělá dosud a dobře. Chce to míň mluvit na mikrofon v parlamentu a připravit se na další volby. Ivanu Davidovi a nám, co jsme jej kouškovali, upřímně gratulace. Mirek Vaněk. Pane Mirku, máte pravdu, já to řeknu úplně krátce, ale já to navrhuju Tomiovi furt. Já říkám, Tomio, mluv méně a úderněji. On řekne jeden fakt a pak to za 10 minut svého projevu opakuje 3x. To lidi odrazuje. Já to říkám pořád. Méně a razantněji mluvit. Tak, jdeme další SMS-ku. Zdravím, pane Kapole. Stoniková je podržtaška Klause stejně jako Macinka i Turek. Šlichta měl hodně kroužků, naštěstí ale mnoho voličů přísahy přemýšlel rozkrokem a dostala se tam Bartušeková. Marek od Pardubek PS, ostatně si myslím, že NATO a EU je potřeba co nejdříve o to. Takže já tu paní Bartušek, to mě fascinují ty Češky, které si nepřechylují. To je něco tak nečeského. Takže já ji vůbec neznám. A taky už o ním nikdy moc neuslyšíme. Věřte tomu, ani po panu Turkovi, ani o ty Bartušek neuslyšíme moc. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Povídejte. Tady Mirek Skalák, Vysočina. Můžu mluvit, pane Kapel? Můžete, poslouchám. Pane Kapel, já jsem volil pana Davida a paní Majerovou, zakroužkoval jsem, takže se vrát, že to dopadlo, aspoň tak, jak to dopadlo. Ale tak to jsem chtěl říct tomu Tomiovi, já jsem tady s ním byl od začátku, když teda začínal, tak i tady byl u nás v Jihlavě, jo, a chtěl bych říct, že on to taky nemá jednoduchý. Ono za ten život, kolik lidí ho podrazilo, kolik zase on to všechno já si myslím, že on je za jedno, trochu toho Japonce má v sobě, že je takovej solidnější, jo, proto má se obklopují takovýma lidma, který jsou solidní, vysvětlují všechno spíš, jo, a bojí se, jako hlídají si to, aby někde neudělali už, a oni jsou pod velkým tlakem taky, protože jsou jediná opozice ve vládě, teda ve vládě ne, ale jako ve sněmovně, protože tam, co se týče Babiše, tak se nedá vůbec řešit, jo, takže si myslím, že to taky nemá jednoduchý. Nemá. Teda tak, jak jste se tam bavili, že by potřeboval jako se trošku upozadit, tak jako to dělá Babiš. Ten je vzadu a vyšle Schillerovu a vyšle toho ministra hotovo, jo, a pak si vždycky jenom přizvukuje, rozumíte, jo, a myslím si, že jako ten Foldina na svém místě, protože se hlada lidí jde za ním, zná i ty generace těch motorkářů, i moje generace, protože my jsme tak stejně starý, jo, a prostě, a od komunistu, ta jako je temperamentní, je to ženská, jo, je to ženská a temperamentní, takže dokázala ty lidi, i ty mladý, jako jo, se snaží zapojovat a zná tu Moravu tam, zná tu situaci, nejspíš, jo, cože už dělá dobu v tom, ale říkám, i takovýhle lidi jsou potřeba, aby měl mít tam Okamura, jo, takovýhle lidi taky, jo, aby prostě, protože ta společnost je různorodá, jo, tam není jenom intelektuálové, anebo zase jenom někdo, jo, my jsme tady všichni jsme nějaké, jo, a ono je potřeba, já vím, že to je třeba utopie, jo, ale prostě i takovýhle, aby ty lidi tam v té straně měli... Musí tam přijít někdo, kdo je nevokoukanej, protože to je
v lidské přirozenosti, že jsou vždycky zvědaví na něco nového, jak se osvědčí, ano, když toto starý, i když je to dobrý, tak to budou úplně jako běžnou věc, jo? Jasný. Takže on jako obdivuju to, že si hájí ten svůj program, tu odvolatelnost, to je všechno. To je všechno správný, ale musí tam přijít někdo nový. Tak jo, halejte. Díky moc za názor, mějte se hezky. No, mějte se hezky, taky hodně zdraví vás. Děkuju. Tak, další SMS-ka. Dobrý večer, mělo přijít více voličů, než jsme jednotně, dávám za pravdu Pepovi z Eva Ústí nad Labem. Ano, mělo přijít aspoň 60% voličů, to by potom rozhodlo, ale 10% by nic nerozhodlo. Dobrý večer, Vladimíre, souhlasím s Veronikou, že když jednou zradí, zase zradí. Tady bohužel v tomto případě záleží na morálních kvalitách člověka. Pan Mach je vůdce do klidných vod, ne tam, kde vládnou PR produkty a agentury. Díky za pořad, Marie. Program SPD není nemastný, neslaný. Program SPD je výborný, proto taky se tam dostává díky tomu programu. Pane Marie, já tvrdím jednu věc. Musí, a znova to opakuji, a budu to říkat i Tomiovi, musí tam přijít neokoukané tváře. Tak a mému poslední dotaz a budeme končit. Zavím vás, pane Kapola, máte pravdu, pan Okamura je ve svých proslovech moc dlouhý, stále opakuje myšlenku dokola a to lidi už netáhne a hlavně také dopředu prozrazuje taktiku SPD a toho využívají protistrany. Jinak stále volím SPD a držím jim pěstí. Zdraví Milena z Moravy. Míra z Moravy. Pane Míro, já volím SPD taky, budu holit vždycky, ale to neznamená, že nebudu kritický. Já si říkám to, co myslím a padni komu padni. Takže asi tak. Nicméně tady není nikdo jiný, kdo by tolik hájil lidi jako právě SPD. A že to Tomio nemá jednoduché, to my víme víc než kdo jiný, protože se o těch jeho problémech, které má, tady bavíme, ale to není určený pro veřejnost, tak to nemůžu říkat. Ale ta kampaň, kampaň byla taková jako výsledek. Nic moc. Asi tím bych skončil. Tak vážení, zítra se budu bavit o volbách s panem Vladimírem Štěpánem od 19 hodin. A to je člověk, který je, bude to pohled zvenčí. Je to člověk, který má svůj politický subjekt a bude se povídat o těch volbách z pozice člověka, odborníka, který se těch voleb nezúčastnil. Myslím, jako nekandidovali jejich strana s Jasan, takže jsem chtěl, aby to byl pohled zvenčí a to bude pan Štěpán. Takže ode mne je to všechno, já se s vámi loučím a přeju vám dobrou noc.